Dneska je 27. ledna 2017 a jsme u přítele Jaroše, který už prostě musí se včelama něco dělat. Tak co tady děláš vlastně? No, tak vlastně ten zákrok byl u včelstva jenom jedno, tady u té trojky, protože tady je F1 matka a ta matka se zřejmě trochu zmenšila, takže asi v tomhletom úhlu bude toho plodu prostě víc a těm včelám už to česno 38,5 cm široký a 7 metrů vysoký nestačilo. Takže jsem tuhletu vložku jsem prostě vyndal. Tak to mám obráceně. Tak a teď nám ukážeš, jaký ty včely jsou, když říkáš, že jsou takový... Takhle to tady bylo původně. Takový silný. No a takže od včerejška, tohle je pryč a ty včely se stišily. A už vlastně ty mrtvolky vytahovali ven? Ty mrtvolky vyházovali ven. Protože když je venku je -3 stupně, bylo víc? To bylo včera popolední, kdy teda jsem to zjistil, takže ty včely měly vlastně tam tak vytopíno, že ani teda z nich nic neteklo, protože tam se ta pára nesrážela. A takže třeba sousední včely, tam to skápne, ta voda z toho okýnka a tady bylo sucho. Takže můžeme se podívat z druhé strany, jak to tam teda vypadá, protože ty včely se skutečně dostaly, tam ještě je větrací štěrbina, takže ty včely se vlastně přesunuly k tomu okýnku, ale tam včera jich tam bylo černo. Takhle by to mohlo být. 36,8 a mělo to 37,3 prvního na nový rok. Takže tady pokles tady je jenom půl kila. To znamená, že tady je prostě škvíra a ten vzduch tam jde taky, ale je to teda pro včelu neprůchodný a ten vzduch tam jde taky odtud. A protože ty včely měly toho vzduchu málo, tak teď jsem zvědav, jak se to změnilo od včerejška. Takhle. No, tak takhle to tady vypadá. Takže ty včely od včerejška do toho dneška vypadají stejně a jsou teda tady, ale ty včely prostě, protože měli toho vzduchu málo, tak ho scháněli. Takže tím, že jsem tu vlužku vyndal, tak toho vzduchu mají dost a měli by se tady objevit teda i odkápnutá voda z toho okýnka, protože... A teď tu vložku vytáhní, jestli jsou podmetený, jestli mají podmet? No. No, podvěšený ještě nejsou. O to nemůžou být podvěšený, tomu nepřichází v úvahu. No takže ta vložka je suchá, tam je tak teplo, že ta voda se tady skutečně tak hrozně vodné není a ta voda se tady zradit nemůže. Vedle je včelstvo, kde teda to skáplo a tady jsou prostě loužičky vody, ale tyhle ty včely se vlastně nedusily. Ty žijou v klidu normálně a tohle je jediný včelstvo, který teda se rozdivočilo, jedna plaštovička jenom nedělá. A fakt je, že je tam F1, jo, od ty tvojí matky. Tak to zavřem. No a je to zase jednoduše. Žádný caviky, otvírací nástavek. Zaděláme, zavřem. No a je to. A můžou čekat na jaro dál. Tak šup a je to hotové. Jen těm jednej. Tak to jsou ty sousední včely. No, tak ty tady... vidíš, tady to je takhle, tady to je... No, tady ty včely nejsou, proto tady je to tady urošený. No a... Oni možná, že ty včelstva jsou stejně silný, ale rozhodně toho plodu je tady víc, než bylo zdrávo, protože asi ta F1 jedna teda to nějak ujelo a ty úly jsou teplý, no a tak tím pádem tady nakonec, že i ten strop je důležitý, kde je 10 cm polystyrenu a nakonec teda je vidět, že to teda těm včelám sedí. Jinak tohle je podložka. Já když vidím v té včelařství ty úly někde, jak mají víka, to jsou víka, tam prostě, jestli je 3 cm polystyren, tak je to moc, tak si říkám si, že prostě to nemůže dělat žádný teplo. Únor 2017 a když prostě to otevřeme, tak tady jsou rady pro začínající včelaře a tak. A když to tady takhle čteme, tak tady jakoby nebyly jiný ránkové míry, jen tady 39,24 a potom tam je 39,17 a jiný neexistují. Tady přítel Jaroš, ten prostě včelaří na 37x30, já 39,30 a nikdy bych se nevracel tady na ty míry, co tady mají psáno.
Prostě ty mladí včelaři, jak to tady čtou, tak prostě ani pomaly neví, že je také nějaká jiná ránková míra, která na ní jsme včelařili, ale od tím ustupujeme a jdeme na ty velké míry. Protože můžeme zimovat na jedním nástavku, tak jak se to tady viděli u pana Jaroše. Ono spoustu včelařů má strach, jak to potom unesou, jak to bude těžký, ale já to nemusím zvedat, když tam jsem sám. Já si prostě mám schody, prostě na ty schody vlezu, vodím si třeba 6 plástů si dám bokem a pak vzdělávám nástavek, který prostě je jenom poloviční. No a takže to nemusím, a když tam medujeme, nás tam je víc, tak není žádný problém. A já tam nepotřebuji do těch včel každý 3. den les. Prostě já to tak udělám a prostě 14 dní tam nemusím do těch včel vůbec jít. Tak a já jsem zvědavý, jak přítel Jaroš to dělá, když vymeduje a začne krmit. Protože on zimuje na jedné nástavku a v tým srpnu je na 4 nástavkách. Tak on to musí uspořádat tak, aby to potom na zimu bylo na jedním nástavku. Tohle řekněme, že je plný, tak se to veme žirafou a dá se to pryč. A tady to třeba, dám to teda na úli vedle, no a vyberu to. A ten nástavek mi zbyde, med mám bokem. Pak se udělá druhý nástavek. Stejným způsobem zase veme se to žirafou, dá se to bokem, vybere se to, no a tohle se dá zpátky do štosu. A teď tam zůstává ještě jeden nástavek s medem, a takže ten jako se musí samozřejmě zlikvidovat taky a dělá se to jednoduše, takže prostě ten nástavek zase se dá bokem a dostaneme se do plodiště. Na mřížku, tady je teda mřížka, teď ji tady nemáme, a takže je potřeba upravit to plodiště, protože bez úpravy plodiště se to na tu zimu prostě nedá dělat. Musí to být upravený. Takže se to upraví, srovná se to, aby tam měli včetně 10 rámků a pak se... A pil, a hlavně pil? No, pil tam musí zůstat, že jo. A pil, když mám plásty pilový, tak si musím dát tak zase teda bokem, a to znamená, že teď na tohle 100, když tohle je spodek je upravený, na to dám prázdnej nástavek. A do toho nástavku dám pilový plásty. To znamená, že ten pilový plást, sem přijde pilový plást, pak se přijde třeba další pilový a zatím budou to potom teda 3 rámečky plně prázdný. Mohl bys nám ty rámečky jako dát? Tak 3 jako žebedový, pilový, jak to je uspořádaný? Řekněme, že tohle jsou plásty pilový, tak jsem většinou, tak to teda vychází, dám jeden, když prostě tady toho těch plástů je víc, tak sem dám 2. A 2 pilový také dáš. 2 pilový plásty, no a za to se dá, máme to tu někde pověšený. Tak teďka tady můžou být třeba 3 prázdné rámky, a teďka tady mám jeden, nemáme ho tady po ruce. A ty dáváš také všechno vedle sebe, jo? Ty dávám od přední stěny, zásadně. Od přední stěny. Jo, tady je zadní stěna, tady máme 2 pilový, tady máme prázdný rámek, prázdný a ještě jeden prázdný. A když potom se krmí, tak ty včely... No a teď ty včely, všechny se nametou ty včely sem. Všechno jde do toho do spodku. Tak, ty nameteš tady prostě včely a nasadíš víko, jo? No, takže tady dám teda tady ty rámečky, těch až třeba tak 2 a 3 je 5 rámečků, třeba je to do polovičky, a tady mají ty včely volný prostor, kde si můžou sednout, aby nemohli, protože je potřeba skutečně z toho velkého objemu, z těch 4 nástavků se dostat zpátky. No a na to se dá víko. Na to se dá, a žádný velký špekulace se s tím nedělají, a pak se tady skutečně zezadu se dá krmítko. A krmíš do podmetu, ano, jo? Tak a tuhle to máš udělaný krmítko, to máš takovou misku a máš tam také dráty. No to je vyndávací. Vyndávací, no aby to šlo umýt, že jo? No, to tam jako dáš, ano, tak to tam dej zpátky. Takže je to maximálně jednoduchý, nejsou tady žádné mašličky a takhle, takže je možný třeba místo toho dát keramzit, anebo i prkínko. A takhle se to uzavře tím prkínkem. Kde teda je otvor, kam se dává, no je to. No, takže tohle je kompletní krmítko. Počkej, jak ten otvor, kde je ten otvor? Jo, tady je ten otvor, jo? Tady ty včely lezou, jo? No, ta lezou. A tady jako leješ ten rostok, jo? Tady dám trichtýř a naleju to. Trichtýř a leješ tam ten rostok. Kolik se tam vyjde? 2 litry? Skoro 3 litry. A teďka celý vtip je v tom, že tadyhle je ta zadní vložka, ta se prostě vyndá
a to krmítko není na nic svázaný. Tak tam dej ho tam, jo, to vidíme. A to krmítko se tam jednoduše takhle zasune. No je to hotový. Jo. A už se může krmit. To znamená, že to krmítko nezasahuje do vnitřního prostoru úlu. A ty včely opravdu takový nějaký, když to chci někdo obvinovat z toho, že ty včely jednoduše, když mi dokonce bylo řečeno, že na to krmítko já dovčelařím, že to je prostě v podmetu, to krmítko sice je, ono je jako v podmetu, ale pod včely nezasahuje, to znamená, že je v něm vždycky čisto, v tom krmítku nikdy nic, a takhle se to vyndá. Tak je to vteřinový krmítko, kde teda, no a je to hotový. No dobře, a teď máš na krmíno, tak potom odděláš tu dvojku, včely, no. To už odděláš třeba už tím začátkem října třeba, jo? To ne, to už je dlouho. Už je dlouho? To už je dlouho. No tak řekněme, že když se dá krmí se v srpnu, že jo, v září už to se to jenom kontroluje. To znamená, že řekněme v polovině září ten horní nástavek, tady ty pilové plásy si schovám, jo, ty mám prostě tady na jaro, když tady něco ty včely postavili, těch prázdných rámecích, tak to vyřežu, vyvařím, taky to můžu hnedka třeba. No a když tam mají zásoby, tak je dáš kam? Do podmetu? Ne, tady ty pilové plásy jsou zavýškované. Ano, to já vím, ale ty tam dá prázdný a ty můžou být taky no, zanešený. Když tam něco postaví, ano. Tak to vyříznu. No, dám to tak. No a když tam je med? Tam tak to dám do podmetu. Dám ano, to jsem chtěl slyšet. No. Dáš to do podmetu, normálně to položíš. Jasně, jako, no. Položím to špalíčkem no, a ty včely to vynesou a pak se to jenom řízne. No, je to, jo, takže ty prostě celý rod jel prostě na 4 nástavkách, ale zimuješ jenom ta na jedním. Na tom jednom, vlastně. A takhle to potom máš udělaný. A ta mřížka, to máš furt na ty jednice celou sezonu. Ty matka stačí dochovávat včely, aby... Protože každý včelař musí měnit teda taky dílo. To znamená, že převěšuju plot nahoru, ale nemusí to být plot zavýškovaný, nemusí to být normálně otevřený plot. Znamená, ale to děláš, když meduješ teda? Ne, když ty včely jdou nahoru, tak jednoduše, tak řekl bych klasicky, tak jak ty včely sílí, tak jim dávám prostor. To znamená, že když nasazuju první nástavek, tak dám třeba 2 nebo i 3 rámky plodu dám nahoru, no a dolů dám mezi stěny. Takže tím se vymění dílo. A dáváš 3, tak jak potom? Tak 3 už dávám, řekněme, různě, tam už to nějak tak přísný není, to znamená, že 3. nebo teda 4. nástavek, ten poslední, tak ten už se nechá nasadit, já nevím, staročesky, kdybych to řekl takhle, tam už nezáleží na to a fakt je, že když ty včely skutečně ty 3 medníky zvládnou, a že i v tom teda tom 3. medníku, tom 4. nástavku normálně staví, no a takže když tam staví, tak tam staví teda trubčinu, ty včely, nebo i jelničinu, ty včely nosí potom teda do toho 4. nástavku jako do každého jiného, no a funguje to jako úl, bych to řekl jednoduše. Tak poslouchej, a ten 4. říkáš, teď to máš na teplo a ten dáváš třeba na studenou, no a teď jde o takovou zásadní věc, to znamená, že třeba 3. nástavek nebo teda 2. medník může být teda, nebo už je potřeba hoda, nedávat to všecko na teplou stavbu. Od spodu až nahoru. To se by skutečně neosvědčilo, protože pokud to tady je na teplou stavbu všechno, tak ten průvan a od toho česna, od toho spodku vlastně jde nahoru a tady, když jsem udělal šesínko pod víkem jako horní šesno, tak to dopadlo tak, že když bylo to česno 4 cm široký a bylo na těch lištách, tak tady je potom prostor 2 cm nad těma rámečkama a ty včely tam měli průvon a zalepovali to, nebo dělali tam bariéru z toho tmelu. To znamená, že teda ty včely, že se jim to nelíbilo. Takže když jsem zjistil, že se jim to nelíbí, těm holkám, tak jednoduše už třeba ten 3. nástavek a 4. nástavek je klidně nemožný dát na studenou stavbu, nebo je potřeba dát na studenou stavbu a ten nástavek teda potom funguje jako takový sběrný místo, kde teda ten vzduch z toho spodku stoupá nahoru a tady to je. A tím, že tady jsou ouška a nejsou ty ouška tady, tak tam ten průvan vznikat nemůže a ani jedno na tom členě, ani jeden nástavek nemá očko, protože ho nepotřebuje. To prostě to větrá to
automaticky a ty včely i v největších vícech, třeba to česno stačí 3,5 cm, to česínko pod tím stropem, na těch lištách, když tak ty lišty můžeme ukázat. A opravdu nestane se, aby se ty včely, tak říkají, zdusily něco, kdyby se pak člověk chtěl něco o tom, že někde ty včely, jenom když pak si musí vynosit vodu a když do toho praží slunce a tohle, že mají ve stínu. Tady jsou včely, ty to prostě tady každý vidí, takže tady je prostě řada, i teda ty okýnka se vlastně větrají, tady se to takhle otevře, no hledajte se, to se nechá i vysadit, a takže ty včely tady v létě musí mít vždycky pohodu, protože tím, jak ten vzduch postupuje celým tím prostředním tělesem nahoru, tak až pod tím stropem, na vrchu pod tím stropem, je to vlastně otočený, nebo ty 12 taky jsou otočený a i v největších vícech stačí 2, maximálně 3 včely v tom česínku, tady v tom posledním pod tím stropem, no a vědrá to a je vidět, že těm včelám skutečně nic nechybí, protože opravdu oni to neříkají na vás, ale podle toho, jak se chovají, tak skutečně já jsem přesvědčený o tom, že jim to vyhovuje. Tak a teď tě překvapím, okaždě záznamy, kolik jsi měl třeba medu. Jo, protože tady někdo má 20 kg a je nadšený, co bude to a najednou ukaž nám to jen tak pro zajímavost. Tohle to je rok 2007, tady je průměr 64, tohle je 2008, tady je průměr 69, tady je 2006, tady to není zprůměrovaný. No tak tady je průměr 103 kg, tady je průměr 64 jenom, tady je průměr 69, no a tady je průměr, měly by tady tak nějaký 80 kg, ale já už to nebudu listovat a zdržovat, takže průměr loňského roku je opět, tady je přes 70 kg, je 103 kg. V loni, průměr. Loňské rok, jo. Průměr. Takže zmedoval 3krát, jo? 3krát, jasně, 3krát. No, takže... A měl jsi tady řepku? Jo, řepka tady byla. Ta řepka, myslím, že vyšla na 50 kg hnedka z kraje, jo. Tak v tím krmítku, ta mřížka musí být položena takhle, jak je. Takhle. Jinak se tam topí, takhle má být? Takhle je špatně. Takhle je špatně. No. Takhle se v tom topí včely. A taky otočí? No, tak to znamená, že jde o to od zásadní věc. To znamená, že tady jde o to, aby ta mřížka byla tady šikou nahoru, aby ty včely mohly kdekoliv vylézt z ty tekutiny. Takže tam ani žádný špalík nemusíš proti Může se tady můžeš tam dát, nemusí tam být. Nebo to vyhodit a tam keramzit. No tak, ale tohleto, myslím si, že to je hygienicky bez chyby, že to takhle funguje, a když někdo tvrdí, že to nefunguje, pak prosil, že. Tak tady ten úl prázdný je plný zásob, no. Tady dole může být, tady jde vzduch, z druhé strany z druhé strany taky a nahoře je síto. A dole je taky síto. Dole taky síto. Takže tady je průvan, takže žádnej zavíječ sem jako nemůže. No, tady se žádná prostě chemie nebo něco dalšího nepoužívá, protože ty zásoby jsou většinou zavíčkované a na těch víčkách třeba tam tomu hnutí se něco ztratí, ale ty pásy to prostě nemůže. Jsem viděl na tvých internetových stránkách, jak prostě zužitkáváš roj. Takže ty si také připravíš dno, jo, tady je jako česno a tady to je zavřený. A teď na tuhle to dáš mřížku a posadíš nástavek. Dej tam ten nástavek. Tak. No a je to. A ten nástavek vystrojíš prostě. No a do toho nástavku můžu dát normálně rámečky. Aby si to mělo kam sednout. Tak a teď přijdeš jako s rojem a ty ho vysypeš před ten úl. No vysypu, třeba dám to do trávy, to už je jedno. No dobře, může to být v řepě ten úl, no venku, že jo. A ty to vysypeš tady před to česno a ty včely prostě jdou
prostě a tady jdou potom a jdou na ty rámky, jdou do tmy musí. Do tmy. No. A teďkom a matka a ty trubci zůstanou pod břiškou. Jo. A ty potom, kdy? Druhý den třeba? Nebo... No tak snažím se to za ten den odbejt, ale kdybych třeba se mi to nějak, když jsem chodil do práce, tak to udělám večer, to tady jednoduše vysypu a ráno přijdu, ten horní, prostě ten nástavek s těma včelama třeba postavím na včelstvo, který se zrojilo, tím to vlastně vrátím zpátky, nebo teda můžu třeba tu matku chytit a použít to jako roj. No a situace je úplně jednoduchá, že jednoduše ta matka je pod tou mřížkou a já ji nemusím hledat. A když ty včely sedí do rána v nějakým tom chomáčku, tak takhle to rozhrnu brčkem, chytí matku a včelstvo je bez matky. Ono je bez matky. Jo, a tu matku buď pak si zužitkuješ a včely si posílíš jinýma včelama, nebo to zase hodíš do toho? Většinou, když teda se jedná o matku, teda už starou, tak protože se zrojila, tak zatrestí za máčku. Protože tuhle ty nástavky nemají očka, tak ty, aby zvětral, tak sem také dáš jako lišty. A ten nástavek tam přijde na studenou stavbu. Ano, to je ten horní, jako třeba řekneme čtvrtý. Nebo druhý třeba od vrchu, nebo poslední. A nebo poslední a pak tady mají otvor, aby ty prostě mohli trubci a včely mohli jít ven a na to je posazený potom víko. Jo, no a teď jde právě o to, na tom je víko, to znamená, že tady mezi tím rámečkem a tím víkem jsou 2 cm. Ano, aby ty včely tam měly prostor. Tím pádem to tady větrá celé to těleso, a protože tady jsou potom ty ouška, tak to dopadne tak, že teda ty včely jednoduše nemají tam průvar, a o to jde. Když teda bude celý na teplou stavbu, tak je to špatně. To mám vyzkoušet. Tady vidím také pověšený plásty, jeden vedle druhý, jo? No. A žádný problém tady nemá, že by byl zavíječ. A u mě to zežrali, já jsem jich tak o 100 přišel. Proč to tak je? No, tady tohle to jsou všechno plásty panenský. Jo, tak ty si necháváš jenom ty prostě jenom panenský plásty. Tady no, takový plast tady taky je, můžeme tady... A jo, a když máš tmavý, tak je dál, veď? No a tady zase vždycky jde o zásady, nevymýšlet si. To znamená, že když tady už bylo kladíno, tak jde o to, že musí tady být fuka u vrchu, nesmí se to dotýkat stropu a potom skutečně a ty plásty nesmí být u sebe, musí být... No tady je máš. Jo, to jsou ale panenský. Jo, panenský, a když jsou ty tmavý, tak musí být... panenský musí být, tady musí být takhle mezery mezi nimi, jo? Panenský ne, když jsou normálně už použitý, tak musí být... A tohle jsou plásty, které byly zakladený, no, kdy tady nějaký pil, jak to je vidět. No a tady je vidím, že jsou prostě jako dál, že jo, tak to je pořád takhle. No, takže těch plásů, které byly zakladený, těch tady je skutečně minimum. No a jsou to plásty, které bylo skutečně, řekl bych, škoda dělat do vařáku, no takže je použiju potom zase už v letošním roce do medníku, pokud budu včelaři samozřejmě. Ten včelín tady stojí od roku 1970, to znamená, že to je 31 let minulého století plus to, co teda už uběhlo teďka. Od té doby tady je a funguje to a prostě mě mrzí, že pořád se mě snaží někdo přesvědčit o tom, že to není pravda, že někoho podvádím a pořád se tady útočí a prostě každý to tady může vidět. No a situace taková, jaká teda je, takže funguje to a já si jsem už jistý, že nic dalšího vymýšlet nebudu a že také dovčelařím, protože od toho roku 70 nepoužívám teda ani tu folii na stropy, protože ji považuji za zásadní chybu, ale to může být jenom můj názor, ať si to kdo zkusí, ale já jsem se přesvědčil, že ta folie tam nepatří. Takže dokud se budu klepat, no tak se tady budu klepat, A tady zase je vidět ty výsledky a je vidět prostě ten pořádek a je vidět, že to umíš. No, umím nebo neumím. Člověk se učí stále. Je fakt, že za ty leta, kdy teda v tom včelařím, že určitému pokroku dojít muselo, protože vlastně uběhlo půl století skoro. No a takže kdo nevěří, ať někam běží. No a ty Pepo, teď jsem ti počul knížky, tady jsou 1901. A ty knížka, když to čteš, tak se tam nic nezměnilo, všechno zůstává stejný. Včela je stejná a tenkrát přes 100 rokama, jak včelařili, tak to úplně, když to čtu, tak jako by to bylo půl roku starý.
Ale tak oni se objeví nové věci. Není možné, aby se tvrdilo, že už všechno vždycky všude bylo. Tak určitě vždycky se to kousek posune. No a vždycky jde o to, aby teda, když se to kousek posune, aby tomu třeba i ti druzí uvěřili a nesnažili se, hlavně ti mocní, jenom aby mě osobně teda podráželi nohy.